Takže čas lidi, vítáme se dnešního videa. A téma se dnešního videa je unboxing. V tomto videu jsem smazal Antonine. Unboxing, téma dnešního unboxingu je... To je klávesnice. Jdeme je zapojit a vyzkoušíme jim. Tak, už jsme se přesunuli sem, kde to napojíme, takže vezmu na naše k tomu. Abyste máme zkoušeli tuto klávesnici, takže máte takhle USB, normálně na nabíječku vezmete, to strčíte takhle do toho a pak už to strčíte jen do elektry. Vezmeme tohle. Tak. A to tohle je to na maximum. Takže tohle to je moje klávesnice. A pak jsem dostal ještě Pogo, tak ty teď Pogo, ale to vám tu už teď bohužel neukážu, protože to mám venku. Takže já jsem se pod toto video s vámi rozloučil a uvidíme se někdo.